Určitě mi dáte za pravdu, že není krásnější pocit v životě, než je pohled na narozené zdravé dítě. Je to ten největší zázrak života, kterého můžeme být svědky. Měla jsem a mám kolem sebe spoustu kamarádek, které takové štěstí neměly a nemají. O miminko se svými partnery a manželi někdy i celé roky marně snaží a dali by téměř cokoliv za krásné, zdravé dítě. Kdy nápadně selhává příroda, podává dnes svoji pomocnou ruku asistovaná reprodukce s celou řadou metod, o kterých se našim babičkám nebo maminkám ani nesnilo. Od dob, kdy se před 30 lety u nás narodilo první dítě ze zkumavky, ušel tenhle lékařský obor pořádný kus cesty. Na úplný začátek se ale pojďme podívat na pár čísel. Zajímalo mě, jak je to v současné době u nás vlastně s porodností. Současná porodnost v České republice je významně vyšší, než byla třeba v polovině 90. let. V současné době se u nás rodí přibližně 117–118 tisíc dětí ročně. Jsou to počty téměř o 30 tisíc vyšší, než tomu bylo v druhé polovině 90. let, ale nejde tady skutečně jenom o tu kvantitu. Já si myslím, že do budoucna v té reprodukci půjde především o tu kvalitu. A tady si myslím, že ten přínos asistované reprodukce může být jeden z největších, ne-li největší. Protože si musíme uvědomit, že ty děti, které se z asistované reprodukce rodí, jsou vlastně děti chtěné. Vendulo, tak já myslím, že je docela známý, že tobě se přirozenou cestou děti nedařily už dvakrát. A bylo to i s Jakubem. Tenkrát to probíhalo jak? Protože Jakub už je na světě, je mu 5 let, že jo? No, bude mu 5 let už teďka. S Jakubem to vyšlo až na druhý pokus. To znamená, že první pokus, který u mě byl přímo bezprostředně po odběru vajíček, ten se nepodařil, takže tam byly vložena 2 embrya. Takže jsem mohla mít Jakuba vlastně 2krát, ale za 2,5 roku jsem potom udělala další pokus a Jakub se podařil. Tak Hani, ty máš 3 děti, Filipa nejstaršího, že jo, kolik mu je let? Teď v červnu, 1. června, protože na den dětí mu bude 11. Filip byl počat přirozenou cestou. To jo. Viděla se nám ale po dlouhé době, ten byl skoro po 7 letech, se nám povedl. Teď holky jsi měla tedy po kolika letech od Feldy? Po 9. Po 9 letech. A jak dlouho teda jste toužili po miminku tou přirozenou cestou? Já jsem to dlouho neřešila, protože jsem měla nějaké pracovní problémy a tak dále, ale v podstatě jsme se tomu tak aktivně věnovali asi 2 roky. Asi 2 roky a pak, když jsem začala nějak vnímat to, že už bych třeba mohla patřit mezi ty úplně nejstarší rodičky, tak jsem si... No, vlastně, když se rozhoduješ nebo chceš a řešíš svůj věk, tak vlastně to je 39 včetně, kdy můžeš žít nějak jako na umělé oplodnění, aby se to částečně ještě měla nějak hrazený a podobně. Takže my jsme opravdu si uvědomili tuhletu věc, že bych asi měla v tomhletom věku začít něco řešit. O dětech jsme přemýšleli vždycky. Vždycky jsme si představovali, jaký budou děti, ale nějak jsme to cíleně posouvali až na někdy, až prostě se vyučíme, čím budeme, až budeme, čím budeme, až si najdeme nějaký bydlení. No, takže vlastně jsme to posouvali tak, jako je asi dneska úplně normální na hranici těch 30 let. Jak jste se potom rozhodli, když to tedy nešlo přirozenou cestou, zhruba po roce a půl, že vlastně půjdete do centra asistované reprodukce? Tak to vyplynulo ze situace, že když to takhle dlouho nejde, tak asi každý se tam nakonec jde podívat, stejně jako my. Takže udělali pár testů a zjistili, že by bylo vhodné podstoupit tuhletu metodu. Že ta pravděpodobnost je dost malá přirozeně. Možná 2 roky jsme se o to snažili a pak jsme teprve navštívili. No, pak jsme asi navštívili ten ústav. Mně se tam samozřejmě moc nechtělo, jo. Pro chlapa to je poměrně stresující záležitost, jo. Odběr semene a takové ty věci.